lidi, ukážu vám, budeme teďka hrát ukážu vám velkou video. Krávu. Jedno video a... Co to děláš, to... že to natáčíš? Jedno prostě video, který bude, tam bude se nahrajou se nějaký questy a otevřeme si spolu nějaké boxu. Takže jak se ti to natáčí, když tam nemáš mikrofon, kráso. Ty kráso. Když tak, kdyby se mi to prostě normálně natáčí jako. No tak lidi. Bude, no tak tady mám ten účet, hejsty, tak. Takže tohle bude, tak a to můžeme, no takže jdeme. Tak, bo, dead, dáme quest, za nejvíc jako hodně jako quest na killy. One kill. Ne, two kill nebyl. Two kill. Tak, takže první kill. Podle mě tohle může být druhý. Yes, druhý. OK, takže mám jen dva teda zatím. Může být třetí, tak OK, tak tady třetí. Tak třetí, tady baby. Bezvadný. Tak. Pojď baby zabít. Tak baby, takže další podle mě kill už druhý. Teda třetí. Hele, tak to dáme. Dáme to. Ale mohli bychom to ještě dát. Jo, dali jsme to. Tak, teda teďka. 4 killy, ale nebudeme to. Ale nebudeme to připojovat. Tak. Promiňte, že je tady otravný mates. Kamarád. Tak, jako v pohodě. Takže teďka to jdeme zabít všechny. Hezký. Hezký 3 killy. Asi. Podle mě jo, všechny 3 killy jsem dal, tak to je hezky pěkně. Tak, Co? Bezvaný, tak. Teďka to bude tak. Takže, yes. Jako tohle taky vyhráme, ale podle mě by to už taky mohlo být. S žlutým balónkem. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Ne, yes, takhle. Pennywise! Kurně! Hraju prostě furt naživu. Lidi, takže to je dobré. Tak teďka si jdeme otevřít nějaké ty boxy. Get Brawl Pass to unlock Rivals. Tak, hezky. Tohle je dobré, to je dobré, to je dobré lidi. Oh. Je moc dobré. To jsem tohle jako nečekal. Co? Moc dobré, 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 moc dobré, moc dobré.
moc dobré. Moc dobré, tak ahoj.